Děkuji za slovo, vážený pane předsedající, vážené kolegyně, vážení kolegové. Dovolte mi, abych i já se vyjádřil k předloženému návrhu na důvěru druhé vládě Andreje Babiše. Předně budu vycházet z programového prohlášení druhé vlády Andreje Babiše, které říká, že vláda bude dále bojovat proti korupci ve všech oblastech, tento boj systémově koordinovat, vyhodnocovat efektivitu již přijatých protikorupčních opatření v praxi a navrhovat jejich vhodné změny a doplnění. Já si myslím, že vláda by především měla přejít od těch slov k činům. Když se podíváme na ten seznam, jak se vláda měla možnost dosud projevit v protikorupčních opatření, tak tu máme za prvé nominační zákon hnutí ANO potopilo. Následně se nám částečně podařilo ho donutit, aby aspoň předložili jeho verzi, kterou ovšem vykastrovali, takže z něho smazali část, která se týkala nominací do dozorčích rad. Zjevně jsou to skrytá vrátka pro to, aby se mohli koaliční, nekoaliční, komunističtí partneři nominovat do těch dozorčích rad. Za druhé je to zveřejňování smluv ČEZu. Zveřejňování smluv ČEZu jsme předložili, pan premiér ho několikrát podpořil v médiích, že proto budou hlasovat, protože předchozí 4 roky, když seděl ve vládě se Sobotkou, tak říkal, že to je skorumpovaná ČSSD a že jim zabránili všechny protikorupční zákony. No tak my tady sedíme, 22 hlasů nabízíme pro všechny protikorupční zákony, které předložíte, ale nepředložili jste nic za celou tu dobu. Takže aspoň to zveřejňování smluv ČEZu, který my jsme předložili, za vás jsme to odmakali, je to připravený. Tak co jste udělali vy? No vy jste to zablokovali na výboru, jste využili obstrukci takovou, že jste zablokovali projednání na výboru, dokud to nebude projednáno na jiném výboru, a na tom jiném výboru jste to zablokovali do té doby, dokud to neprojedná, dokud ústavní soud neprojedná zákon o registru smluv. Takže tímto způsobem vy jste zablokovali to zveřejňování smluv ČEZu. Navíc v době, kdy se uvažuje dokonce o tom, že by Česká republika platila stovky miliard korun na to, aby se dostavily nějaké další bloky jaderných elektráren. Za třetí jste hlasovali proti zákonu, který by omezil kumulaci funkcí, který jsme připravili tady s kolegyní Vildumetzovou a který nám zkontrolovala paní profesorka Válková. A pan Faltýnek o něm prohlásil, že to je právní zmetek. Takže proti tomuto jste hlasovali, ačkoliv v programu jste říkali, že nebudete kumulovat funkce, a v médiích jste vystupovali s tím, že odmítáte kumulaci funkcí, že tu nebudete mít hejtmany a další plně uvolněné lidi, takže stejně k té kumulaci dochází a ten zákon jste zablokovali. Řekli jste nám, že ho předloží vaše ministryně paní Malá, ta už pravděpodobně nepředloží vůbec nic. Za čtvrté, zablokovali jste rozklikávací rozpočet s fakturami státu. Dokonce i pan Kalousek, kterého tak kritizujete, proto hlasoval, zatímco vy jste hlasovali proti tomu, aby byl rozklikávací rozpočet státu. To jsou ty činy, kterými byste měli prokazovat to, že skutečně chcete bojovat proti korupci. Za páté, prosadili jste velký počet místopředsedů v Poslanecké sněmovně, tak, aby z těch 200 lidí bylo 180 místopředsedou Poslanecké sněmovny nebo předsedou podvýboru. Místopředsedou výboru nebo předsedou podvýboru. Takže těmi funkcemi, my tady máme víc funkcí, to už snad jenom Senát je srovnatelný s tím, kdo má takový procento funkcionářů. To už radši tedy dejme nějaké menší procento těch funkcionářů, zmenšeme počet výborů tak, aby byly akceschopné, a dejme všem poslancům větší základní plat, aby se nemuseli honit za těmito pidi funkcemi. Za šesté, hlasovali jste proti zbrždění růstu platu poslanců. Raději jste si schválili, že budou prázdniny a že se všechny body vypustí z programu jednání, aby nedošlo k tomu, že se bude hlasovat o návrhu na zbrždění růstu platu ústavních činitelů, který jste sami předložili. Předložili jste ho samozřejmě jako praví populisté s cílem, abyste ukázali, že tady je hodná vláda a zlá poslanecká sněmovna, která ten návrh odmítne, ale my jsme řekli, že vám ho podpoříme. Takže jste z toho museli raději vycouvat a ten návrh
jste prostě teď konco budete asi nějak stahovat, nebo budeme předstírat, že ten návrh tady nikdy nebyl a už ho nikdy nezařadíme na program jednání, nebo nevím, co se s ním bude dít. Takže ty platy ústavních činitelů vzrostou o dalších 5-10 tisíc. No a konečně za sedmé jste hlasovali na výboru proti ochraně práva na informace, protože to je základ toho, aby občané mohli kontrolovat stát, tak musí mít efektivní právo na informace. A bohužel, to se všechno projednávalo na výboru, tak i vašimi hlasy to tam bylo zablokováno. Aby občan se konečně domohl toho práva, které má zaručené ústavou a dneska musí podávat správní žaloby, 14krát mu to vrátí a žádných informací se nedomůže. Takže abychom se vrátili k tomu, co jste předložili v tom programovém prohlášení, že budete dále bojovat proti korupci ve všech oblastech. No tak jestli to bude stejný boj proti korupci, jako jste předváděli doteď, že jste si vlastně hráli na ty protikorupční bojovníky, tak to se máme na co těšit. Já jsem si otevřel teď konc program dalšího jednání vlády a neuvěřitelně mě tam pobavilo, že navrhujete, že vaše vláda navrhuje, aby se šéfem protikorupční rady vlády stal Andrej Babiš. Tak když mu nevyšlo to ministerstvo spravedlnosti, no tak aspoň bude ten předseda protikorupční rady vlády, trestně stíhaný premiér, předseda protikorupční rady vlády. No ale jako v okamžiku, kde někdo vůbec může dospět do toho stádia, že je reálně schopen navrhnout sám sebe na ministra spravedlnosti, když je trestně stíhaný, aby pod sebou měl přímo ty státní zástupce, byl v obrovském střetu zájmu. To opravdu si myslím, že tady chybí ta úplně základní politická kompetence, což ostatně koreluje s tím, jakým způsobem a jak dlouho vznikala tato vláda. Když k tomu připojíme tu podivnou podnikatelskou historii, kterou pan Kmenta tak hezky zdokumentoval v této knížečce, vřele doporučuju všem členům hnutí ANO. Pokud byste byli opojeni, tak je to výborný materiál na vystřízlivění, tato knížka. Tak všechny tyto okolnosti nás vedou k tomu, že nemůžeme této vládě vyslovit důvěru. To, že jsou tam nějaký ty kšefty s těma komunistama, zajímalo by mě docela, jestli jsou tam nějaký nepsaný dohody o těch trafikách pro komunisty, že zůstane pan Krejsa od pana Filipa v dozorčí radě a tak dále. To by asi tady docela možná mohlo být osvětleno. No a to, co vlastně je na tom nejhorší a nejnebezpečnější vlastně na tom nástupu oligarchie v České republice, tak je ta vazba na média, protože média vždycky měla být hlídacím psem demokracie. No a když se podíváme na to, co v dnešní době předvádí Mladá fronta Dnes a Lidové noviny, což jsou média dřív s výbornou reputací a nyní vlastněna Andrejem Babišem, tak je to opravdu velké zklamání. Samozřejmě, že tam fungují i novináři, kteří mají reputaci, ale ta editorská činnost a ten velmi jemný způsob, jak dochází k manipulaci obsahu těchto médií, tak, že to vlastně vybočuje ze všech standardů novinářské etiky a novinářské dobré práce, tak je opravdu velmi napováženo. Dneska se schvaluje důvěra nebo nedůvěra vládě. Takže samozřejmě řeší to titulní stránky standardních novin Právo, dokonce i pan Bakala o tom píše, Hospodářské noviny, standardně velký článek. No a co řeší Mladá fronta Dnes? No Mladá fronta Dnes, váma vlastněná, pane Babiši, váma vlastněná Mladá fronta Dnes, ta řeší nejlepší recepty na okurky. Nakládaná zelenina. Jo. Takže prosím vás, kdyby zajímalo veřejnost, co se dneska děje, tak nejlepší recepty na okurky, nakládaná zelenina k bučku i na pečivo, okurky, celer, cukety, ajvar a pesto. Takže tohle je hlavní zpráva Mladé frontě Dnes a hned pod tím je propagandistický článek na téma, jak máme skvělého předsedu vlády, že velmi rychle odvolal ministryni spravedlnosti a že to velmi rychle vyřešil a jmenoval tam dalšího skvělého odborníka. Zatímco všechna ostatní média tedy kritizují a dávají prostor opozici, tak tady je vlastně prostor pro opozici minimální. Jediný, kdo tam má prostor, tak je pan Klaus, bývalý prezident, který píše návrat komunistů k moci, ale kdepak. A má s ním rozhovor pan Plesl, šéfredaktor MF Dnes, což je jedna z nejpodivnějších figurek
a vlastně nejpokleslejší žánr české žurnalistiky. Takže tímto způsobem dochází k velmi jemné manipulaci mediálního prostoru, která je obrovsky nebezpečná, protože samozřejmě není prohlédnutelná takovým triviálním způsobem, jako to bylo v Rudém právu, kde jste si to přečetli a bylo to samozřejmě velmi legrační, jak tam byl i ten propagandistický slovník, soudruzi a tak dále. Tady ta manipulace je velmi jemná a o to náročnější je pro občany, zejména třeba pro ty starší ročníky, kteří vyrůstali za komunismu a byli zvyklí opravdu jenom na tu brutální propagandu, kde se to odlišilo jednoduše, protože jedna věc se říkala ve škole, jedna věc se říkala doma, tak tito občané to opravdu velmi těžko dekódují, že není pravda to, co píšou Lidové noviny. Že tady mají napsáno nezávislý deník, založeno 1893. A teď je to deník, který vlastní pan Babiš přes svěřenský fond. Tak proč o sobě říkají, že jsou nezávislý deník, když je vlastní největší oligarcha v zemi, navíc ještě předseda vlády? To je prostě klamání lidí, klamání spotřebitelů a to je tak nebezpečné na tom současném historickém stádiu oligarchie, kterým si prochází Česká republika, protože po tom, co se rozpadly ty komunistické struktury, tak tady nebyli žádní velcí hráči. No a samozřejmě my si tím musíme projít tak, jako si tím prošly jiné velké státy, jak některé z nich dokonce se z toho ještě úplně nespamatovali, jako je Itálie. Takže tohleto, to rozlišení mezi kvalitní a nekvalitní žurnalistikou, tou, kterou vlastní pan Babiš, mezi Babišovými médiemi, to je opravdu nebe a dudy, jak by to mělo vypadat, a to je největší nebezpečí. Vážení kolegové z Hnutí ANO, možná i na vás to jednou přijde, až se stanete nepohodlnými, tak i o vás vyjde článek na Lidových novinách na titulní stránce. Možná i vás tímto způsobem zlikvidují, takže ona se ta věc, ten spin doctoring se vlastně vrátí. Já si myslím, že je velmi nebezpečné, že teď vstupujeme prostřednictvím té uvadlé žurnalistiky, že dva hlavní deníky v této zemi jsou vlastněny panem Babišem do doby vlastně nové normalizace, kde se velmi plíživým způsobem indoktrinuje společnost, co si vlastně má myslet a že i takový velký, když to řeknu ošklivě, průsery, jako bylo jmenování paní Malé a její odvolání, tak se vlastně prezentují jako úspěch vlády, která je akceschopná a dokáže všechno velmi rychle vyřešit. A nyní se dostávám tedy k závěru svého projevu. Jaká je role Pirátů v této, řekl bych, zlomové situaci české historie? My budeme to, co jsme slíbili, hlídací pes české demokracie. My budeme kontrolovat tu vládu. Budeme konstruktivní opozice, jak jsem říkal i panu Faltýnkovi, že my podpoříme ty návrhy zákonu, které předložíte v návaznosti na to, že vás k tomu teda donutíme, jako je ten nominační zákon, který se doufám taky jednou dostane na jednání poslanecké sněmovny po tom, co jste ten náš zablokovali. Ale nedopustíme, abyste byť o jedinou píť poškozovali svobodu a demokracii v této zemi a my už jsme to i historicky prokázali tím, že jsme vystupovali proti tomu, aby KSČM dostala trafiky v dozorčích radách, tím, že jsme vystupovali proti tomu, aby pan Babiš uplatnil imunitu, tím, že jsme vystupovali proti kauzám Agrofertu a neoprávněným dotacím, který dostává tato firma, tím, že jsme vystupovali a intervenovali jsme u pana prezidenta, aby pana Babiše nepověřoval funkcí ministra spravedlnosti. Tím vším jsme dokázali, že tuto roli zvládneme a budeme je plnit i následující 3 roky. Děkuji za pozornost. Já také děkuji.